Ticho! Tady bude naprostý tiše! Naprostý tiše tady bude. Uvolni obětí na místa. Tady bude naprostý tiše, protože mě se právě plní můj životní sen, mladí přátelé. Životní sen. Já vám to řeknu rovnou. Mým životním snem vždycky bylo být učitelem. To není k smíchu. To byl vážný životní sen. Já jsem dokonce ve 14 letech dělal přijímací zkoušku na učitelský ústav. Nevzali mě. Nevzali. Pro naprosto hloupost. Tedy pro moji. Ale od té doby se mi zjevuje ve snu Jan Amos Komenský. Vypadá úplně jako Ladislav Chudík. A dělá na mě takové podivné pohyby rukou. Já nevím, jestli mě hrozí nebo mě děkuje za to, že jsem se učitelem nestal. To je jedno. Dneska se mi plní tento životní sen, aspoň v roli. Já tedy, všimněte si, představu roli pedagoga. Jak stačí málo, jo? Vemu si tohle, to je učitel, jo? Najednou jsem učitel. To byl můj sen, otevřít notes a říct, tak, k tabuli půjde třeba Nervák, co? Kdo to? No? K tabuli půjde Rojíčková. No to se není smíchu Rojíčková. Tady kolegové se vám smějou, nebo co to, já nevím. To je tak, Rojíčková, něco ze současné literatury. Říká vám něco jméno Zdeněk Šmíd? Zdeněk Šmíd? Šmíd, no, Zdeněk Šmíd. No. Je to spisovatel? No, to samozřejmě to je spisovatel. Nebudeme v hodině literatury probírat chemiky, nebo co? Spisovatel, no? Tak tady je to současný spisovatel. Současný, ano, správně. Který se narodil ve Gdyni a většina jeho románů se odehrává v západních Čechách. Ano, napsal román s Bohem, potom napsal také knížku Z vodáckého prostředí, Proč bychom se netopili a proč bychom se nepotili. Dále napsal román Mi sporta anebo knihu Babinec. A znáte ještě nějakého jiného autora, který by se satiricky zaobíral naším školstvím? Co to bylo? Kohout. Jaký kohout? Kohout Jaroslav, který se ovšem na rozdíl od Šmída zabývá vysokoškolským prostředím, a to ve knižce Kantorův notes. Aha, Kantorův. Jděte dál. Kantorův notes, ano, správně. A můžete nám říct, Rojíčková, pojďte blíž. Zůstaňte tam. Můžete nám říct, četla jsi něco zajímavého ze současné české literatury? Zajímavou knížku s červeným obalem. Počkejte, já se tam na obal. Jestli je zelený nebo červený, to mě nezajímá. Tak takhle se knížka jmenuje, knížka s červeným obalem. To já vím, já vás jenom zkoušel, to já vím. Ano. A napsala ji Alexandra Berková. Ano. Je to její prvotina, ano. Ale je to knížka velice originální, ano. Knížka velice pěkná. Dobře, dost, prosím vás. Dost. Co je, zvládno to vadí? To bylo strašný. Proč, vás chválila? Paní Berková, buďte ráda. Vy nechcete být zaživa klasikem? Ne, já bych radši, aby mě četli. Jo? Abyste nebyla povinnou četbou, jo? Tak. No, přátelé, Rojíčková, sednout. Sednout. Máte dvojku. Já od... Dvojku. No tak trojku, no. Tak. Buď velký tým, má trojku, no. Já odkládám roli, přecházím do civilu a přecházím k vám, ano, přátelé, my jsme se snažili vytvořit prostředí školy, ve kterém byste se cítili jako doma. Co vy na to? Ano. Jo? Ano. Ano. Krásná odpověď. A je konkrétně? No, ano. Já jsem si donedávna připadala vůbec na světě, jako v republice, jako ve škole. Jakože někdo rozhoduje o tom, co smím, co nesmím, kdy půjdu, kam půjdu, proč půjdu. A teď si v ní připadám jako doma. Jako ve třídě. Takový třídní pocit jsem měl, tak, ano, tak, správná, tak, ano. Vy jste správná, ano. A vy, pane profesore? No, mě doma rodina napomíná, že aspoň v pokoji bych nemusel přednášet. Ano? Že to není sál pro 250 lidí, takže můžu mluvit normálně. Ale nedaří se mi to ani do telefonu. To je profesionální deformace, je, to znám, je. Já to mám taky. No, tak já myslím, že doma je doma. Ale přistihl jsem se při tom, že třeba, když jsem měl malé děti, tak jsem měl takovou tendenci, když už to nešlo, na ně zařvat ticho. Vy jste pracoval většinou se ženami.
Neovlivnilo vás to nějak, nebo nedeformovalo? Já domnívám, že ne, že no ne, to na mě není poznat. Ta feminizace prý jde tak daleko, že žáci oslovují i učitele, paní učitelko. Jo, to je asi běžná věc, ale ano. Nikdy ne na škole pro dospělé ženy. Aha. Ty se v tomhle tom nikdy nepletou. Že toto je jedna z takových dalších věcí, proč se domnívám tedy, že učit na dospělé ženy, že je štěstí svým způsobem, že je to životní štěstí. A už ten fakt, že vy jste muž a oni ne, tak tady buzuje určitě žádoucí napětí a toho se dá potom využít k tomu, aby vás vůbec sledovali třeba. Ano, znám takovou studentku, která studuje dálkově, ale kdykoliv jde ke zkoušce, říká, možná, že propadnu, ale propadnuli jako dáma. To je krásné, ano. To znamená jako dáma, že propadne jako žena, že ne? Asi ne. Samé, ano. A tak žáci mají své sympatie ke kantorům a taky své antipatie. Taky kantoři mají své sympatie a antipatie, to je přirozené. Jaké žáky třeba vy jste měl nejraději? No já bych řekl, že jsem měl nejraději studenta, který už byl osobnost, aha, který například se mnou nesouhlasil, když nesouhlasil, ano, ale který taky za zády mě nepomlouval. Člověka, který vždycky teda o něco měl zájem, aspoň o určitou dobrou věc, o muziku, ano, o sport, o nějakou vědu. O všecko člověk vždycky jaksi nemůže mít zájem, samozřejmě, ale o něco ano, by měl mít zájem, v něčem by měl chtít vyniknout. A tohle, myslím, nás teďka čeká. Abychom pracovali se žáky tak, aby chtěli vyniknout, aby chtěli být první. Dobře, to je váš názor jako kantora, jako pedagoga, jako učitele. Ale jako žáka, jaký vy jste byl žák třeba? Jej, to jste mě, pane Horníčku, neměl tuhle otázku teď pomožit. No tak já jí měl napsanou scénáři. No tak určitě jsem nebyl vzorný žák. Určitě bych se za takového nepovažoval. No tak zase jsem si dal pozor, abych nepropadal, až to člověka obtěžuje. Ano. To, jak si člověk by měl s tou školou se vypořádat tak rychle, aby šla ubejvala. Paní Berková, pozor, obrazím se na vás. Slyším. Vy jste tady jediná z účinkujících nikdy učitelkou nebyla, nebo jo? Tajíte to? Ne. Nebyla jsem učitelkou. Dobře, já nechci vysvětlit. Učila jsem na praxi na konci školy, ale nebyla jsem učitelkou. Nebyla jsem učitelkou, dobře. Ale mě zajímají vaše školská, učňovská, žákovská léta. Jaká byla? No, ven s tím, no. Tak to se musíte zeptat mých třídních profesorů. Já mám takový dojem, že jsem byla nechutně vzorná žákyně. Ano. Měla jsem, pokud ne samé jedničky, tak jenom pár dvojek, ale musím předeslat, že jsem byla produktem nejedlého jednotného školství, takže jsem se skutečně začala učit z učebnic až o svatém týdnu před maturitou. Aha. A protože jsem byla už od první třídy o hlavu vyšší než většina mých spolužáků, tak jsem taky bývala předsedkyní třídy a vzpomínky na to mám jenom tragicky. Hmm. To je všechno, co k tomu učím. A měla jsi někdy jako třeba schování, nějakou známku zvlášť? Nějakou známku, ano, to se velmi správně vzáte. Já jsem, ano, mívala dvojku schování, to byla jedna z dvojek, který jsem mívala, ano, schování. To jsem měla i na základní škole, i na střední škole potom. Na základní škole jsem tu dvojku schování měla za to, že jsem se byla podívat na představení Carmen a na střední škole za to, že si můj profesor třídní a současně ředitel školy z mých rtů, aniž bych co řekla, odečetl, co si o něm myslím. Takže se oznámkoval dvojkou schování. Ano. To měla trojku. Ta chytrý nebyl naštěstí. Ale ono s těma známkama, víte, ono je to takhle. Ono se to nemá přeceňovat, ty známky, protože to je momentální stav jednoho ročníku třeba nebo tak. Já jsem jednou byl v rodině, kde měli malýho kluka, 12-letýho, a říkali mi, pane Horníčku, domluvte mu, představte si, on má dvě trojky. Tak přišel kluk a říkal, ty jsi měl dvě trojky? A říká, ano, měl. Já říkám, to nic. Já měl jednou tři trojky, tři. Už jen ty ostatní čtyřky. Takže já nejsem ten pravý pedagogický typ na výchovu v rodině. Ne, ne, ne. Ale jsem rád, že jsem se přiznal k té dvojice schování. Já jí mýval taky. Jo. I když jsem neviděl Carmen. Tenkrát ještě. No. Ale zase za jiné věci.
Ale co říkáte, že to je od vás citát, strach a humor patří k sobě. Dalo by se to aplikovat i na školu? Aplikovat zdali. Znáte ty situace v předzkouškovém období, kdy se lidi klepotají a smějou vysokým smíchem? Konec konců šibeniční humor, to je terminus technicus. Ano, to je. Humor před zkouškama, humor před návštěvou zubaře, že? To je ono. A já jsem oceňovala kantory, který dokázali i v tom, když jsme byli tak strašně rozklepaný, tu situaci tak, jak si zvládnout. Pamatuju si na profesora Dětka, kterého jsme všechny milovali z matematiky. A když byla zkouška z matematiky, hrozně jsme se báli. Koukali jsme na něj bolečíma očima. A on nás zkoušel z logaritmického pravítka. A teď diktoval. Teď z něj šly takový žvance, odstavce. Trojmístní číslo, šestimístní číslo, osmimístní číslo násobeno, já nevím, x místním číslem. A mě se podíval a říkal 2x6. Já jsem pracovala na tom pravítku strašně rychle, pak jsem říkal 11,8. On se na mě tak podíval a říkal, no, skoro. No a pan profesor Šmíd? No já ani bych řekl, já jsem se nebál nějak o hodině, jo. Já budu mluvit jako kantor, ne jako žák, ano. Už se nepamatuju. V té hodině na to není čas, ale vždycky jsem se bál zvonění. Ano. Toho nástupu do hodiny, prostě toho šoku, to je píchnutí v lebce, jo? To je ano, signál nelidský, to vás vyžené od svačiny, od cigarety, od anekdoty. Od dívky, se to opakuje, co si nepamatuju. Teď se to opakuje víckrát denně, tohleto. Jo? Já teda tvrdím, že pokud mají kantoři tiky a třasy, a pokud končí na psychiatrii všelijak, tak že to nemají ani ze svých studentů a ani to nemají kolikrát ze svých nadřízených, ale protože jim tam ke všemu ještě ustavičně pořád zvoní. No já myslím, že po tom povídání tady bychom potřebovali trochu pohybu a navrhuji, abychom přivolali bývalého kantora, taky kantora, Slávka Janouška, folkového zpěváka, aby nám zaspíval něco o pohybu, konkrétně píseň Branné cvičení. Žáci se mohou samozřejmě připojit. Květen, pomáhám s braným cvičením. Horák řek, že prej jsem kreten, C-čka s ním nevyměním. Janzová mi řekla Slávy, sežeň mi pak dvojku masku, jo, to víš, že jo, takové hlavy je třeba chránit pro lásku. Vyznání a poetický Janzová hned zčervenala a horák řek, blbec jak vždycky, hodina začínala. Děti na pochodové cvičení, svačinu, tušku a blok a na plasti jedno balení a pláštěnku, co kdyby se zmok. A jak se zlepšují zbraně hromadného ničení, musíme se zlepšit. Pláštěnky každý mít musí, 4 sáčky z igelitu a gumičky, zkontroluju si, kde je doba iperitu. Soudružko, na co jsou ty sáčky? No jo, horák zas vyrušuje na nohy horáku a též na ručky, to záření pohlcuje. Děti při pochodovém cvičení nelze mít nic v pytlících a v pásmu radioaktivního zamoření půjdeme ve dvojicích. A jak se zlepšují zbraně hromadného ničení, musíme se zlepšit i my. Připravili pochodového cvičení, abychom byli mezi prvními. Keliťáky na ruce, jo, co dá práci, a na hlavu natáhnu taky a zajistím kapucí. Horák si
pytlíky nevzal, za cečka si dva vyloudil, ale gumičky mu nikdo nedal, víc rengenu mi zasloužil. Děti, po pochodovém cvičení budem už vědět, co dělat. Po jaderném napadení nebudem jak stádo telat. A jak se zlepšují zbraně hromadného ničení, musíme se zlepšit i my. Přípravy pochodového cvičení, abychom byli mezi prvními. Mi řekla Slávy, přendej mi přes ruku gumku, jo. Kapuca, hele, mi sjela z hlavy, na svačinu mám šunku. Náhle je na světě hezky i v pásmu zamoření, držíme se za pytlíky a jdem s Janzovou v rozechvě. Po pochodovém cvičení budem už vědět, co dělat. Po jaderném napadení nebudem jak stádo telat. A jak se zlepšují zbraně hromadného ničení, musíme se zlepšit i my. Přípravy pochodového cvičení, abychom byli mezi prvními. Co vy jste měl ze zpěvu? Haha, to já jsem nespíval, to byl někdo jiný. Ale já ze zpěvu jsem měl vždycky především hrůzu. Já nemluvím o známkách, ale hrůzu. Pro mě zpěv byla taková uzavřená oblast, do které jsem nepronik nikdy. A já vůbec márně přemýšlím, jestli byl nějaký předmět, který jsem měl rád. Nebo ve kterém jsem byl úspěšný, nevím. Zpěv, to byla pro mě muka. Dneska, když zpívám, tak jsou to muka pro lidi. Proto já taky nespívám, dokud je na dostřech živý člověk. Zásadně ne, to ne. Tak teď na vás. Který předmět jste měla ráda, který ne? Já jsem milovala češtinu, protože aby ze mě nebyl blbec. Protože aby, ano. Protože jsem milovala našeho češtináře v Teplicích, pana učitele Svobodu. Proto jsem si zamilovala češtinu. To je typický ženský stanovisko. Protože měla ráda češtináře, tak milovala češtinu. To je typický. Já jsem nemilovala svého češtináře. Tudíž jsem z češtiny v terci propad. V poločase tedy. Na konci už ne. A když jsem vydal svou první knížku Dobře utajené housle, tak jsem ji odnesl Františku Hrubínovi, který bydlel za rohem, Národní měrec. A říkám, pane Hrubíne, pojďte se, dneska mi vychází ve spisovateli knížka a já jsem v terci propad češtiny. A ono mě koukala, co to říkáte? Vy, že jste v terci propad češtiny? A říkám, jo, propad. A říká, já v septýmě. Já mu to nevěřil, tak ho mě v kredenci našel starý vysvědčení. Tak od té doby už jsem psal klidně další knížky. Takže vy jste milovala češtinu. Ano. A milujete ji pořád, samozřejmě. Ano. Jo. Ano. Do dneška, když se učím s dětma, tak když kolísám v té matematice, protože v 7. třídě už nestačím, ano. Tak dcera se na mě vždycky tak schovivavě říká, hele, máme, pojď na tu češtinu, to ti bude líp. Ano. To je krásný, že je veden vlastními dětmi tak, k rozumu. No a co vy jste měl třeba z předmětů nejradši? Já bych se taky přidal samozřejmě s tou češtinou a literaturou, ale snad i tu filozofii bych dal k tomu hudební výchovu. No jenomže mně se tak zdá, že jenom říkáme to, na co jsme byli dobrý a v čem se můžeme pochlubit. No ne, můžeme taky mluvit o tom, v čem jsme nebyli dobrý. Právě. Měli bychom jít do sebe kritiky. Ano, ano. Já se, pane Honíčku, přiznám, že teda mě zvlášť nelákal tělocvik. Mě taky ne. Taky já, ne. Já byl nemehlo. Ale to není možný, když já jsem byl na hře, překrásný hře, která se jmenovala Chvála pohybu. No dobře, a kdo může napsat Chválu pohybu? Nemehlo, líné nemehlo. Ten, který se pohybuje, nemůže psát.
Čili já jsem napsal chválu pohybu, dělám to i jako na jevišti, jako takový monolog, že jo? A to je proto, že opravdu jako pohyb není moje. No to tak se rád slyším, ani vám to nemůžu říct. Já měl mindrák přes ten tělocvik, protože, ale já jsem to odvozoval od našeho profesora, kterému jsme říkali Lazar. To byla prosím taková přezdívka, já se mu dnes ještě omlouvám, ale celé generace ho tak znali, protože on měl totiž těžký reumatismus a v sotva chodil prostě, jak se těžký. A nějaký cynik mu v historii dal aprobaci latina tělocvik. No takže v latině nás honil neslýchaným způsobem, říkal si asi mrtvý jazyk, tak uděláme ty studenty podobný. Ale v tělocviku to bylo zajímavé, on nemohl s náma chodit například běhat lesem nebo na hřišti něco. Takže nás vždycky vzal do tělocvičny, chyt se ryb stolů a nás teď honil po nářadí. A my už tenkrát jsme začali chápat, že tělocvičné nářadí zřejmě vznikalo ve středověku z těch mučících nástrojů. Ano. To jinak není možný. Přece ryb stoly, no to byl ten hřebřík, na kterýho toho nešťastníka natahovali. Předtím. Ano. Že? No a dneska, dokud se nepřiznal. Dokud se nepřiznal. A dneska ten člověk taky, prosím vás, oni ho pověsí na ty ryb stoly. On tam beznadějně visí dolů. Co s tím má dělat? A ten tělocvikář kolikrát ještě, kdyby mu dal pokoj, ale on řekne nohy nahoru, nohy dolů, nohy nahoru. Nedomyslí, co to dělá s břichem. Ten člověk druhý den sotva jde do práce, jak vypadá z těch hrybstolů, no to jsou mučící. No víte, ale nejvíc mě mořila v životě brazda, pane Horničku. Brazda. Brazda, prosím, moment, brazda. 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 Já jsem nerozeznával, co je to s tou jednou štanglí a co je to s těma dvěma štanglema. No to jsou bradla. No a já jsem si vytvořil obecninu brazda. Jednu brazda. To je krásný. Právě. A na brazdu, to je kolektivní nástroj. Tam mám vždycky musí kolektiv pomoct nahoru. Nahoru. Tam mě vždycky zvedli. Ale dolů jsem mám většinou padal sám. Přece však na toho profesora vám vzpomínáme s láskou, protože nás naučil nádherné přísloví na celý život. Ano. To zní, krk a hlavu v chladnu měj, ale nohám tepla přej. To je krásný. Ale teď vám řeknu jako pedagogům všem, tedy kromě paní Berkový, že? Ale i jí se to týče, že člověk po letech teprve ocení některé pedagogy, po letech z lítostí, že byli výborní, a po letech si vzpomene třeba s křivdou na některý, který mu ublížili, ale chtěl by se jim omluvit. Ano. Jo? Ano. A člověk pochopí až po letech, že ten a ten byl výborný kantor na něco. A tenkrát to nevěděl. Ano. Tenkrát mu říkal Lazar. Máte pravdu. Ano, byli jsme malí na ty svý kantory. My ano, nedosáhli ano, jsme ano, toho, nedozrál. Abychom je hodnotili správně. No, ono se říká o kantorech, že jsou roztržití. Jo, to je taková obecné kliše myšlenkové, profesor je roztržitý. Takový to banální kliše je, že zapomíná deštník, nebo ztrácí deštník. Já nevím, jak vy na to, jako pedagozi. No tak já vím, že třeba jsem si zaklepal několikrát, když jsem šel do třídy. Jo? ale znám lidi, kteří si zaklepali, když šli ven. Já myslím, že to není jako špatný, že ten kantor by měl mít, prostě člověk má mít nějakou image. Ano, ano. Ten kantor má mít tohle, aby byl svět takový jistější. Jako. No. Mě tohle to nikdy nevadilo, kromě toho se toho dá, myslím, pozitivně využít. Jo. Třeba, já vám příklad, je začátek školního roku, máte dospělé studenty, vyjdete do třídy, a oni nestanou, prostě to nenapadne, nestanou. Ano. A vy se toho nevšimnete, jdete ke katedře, říkáte, sedněte si. A teď oni se zahambeně vstyčí, oni myslí, že to je ďábelská ironie. Jo? Ano. A teď si říkají, co by se stalo, kdybyste se skutečně rozlobil. Ano. Do konce roku nemáte jako skázní problémy. To máte pravdu. To jako, my jsme jednou měli jakýho profesora Boháčka, vynikající kantor, to byl velice milej. A on, když jsme zlobili, a to vidíte, 13. kluci většinou zlobí, že? Tak on se buď rozplakal, nebo odešel, on odešel ze tří z lítosti, že kluci zlobí. A my jsme ho zapsali do třídní knihy. My se tam zapsali, pan profesor Boháček bez dovolení odešel. Při vyučování. Takže to jsou ty krásné roztržitosti. Jeho i naše vlastně. A já nevím, jako na roztržitost kantorů bych samozřejmě našel řadu případů nebo tak, ale mně se líbí případ jedné zubní lékařky, která odcházejíc ze samoobsluhy, tak místo na shledanou řekla, vypláchněte si.
Úkol byl skončen, proto to bylo vyprávěno. Tak to se mi strašně líbí. Já jsem zažila taky krásnou roztržitost od jedné paní učitelky, která byla taková velmi nervní jako strunka. A hoši to samozřejmě okamžitě vycítili, nekapírovali. Takže začala trestat. Ano. Dva největší zlobily si přizvala okamžitě a začala diktovat poznámky. První mu tam napsala. Neustále narušuje výuku, ponouká spolužáky k nepředloženostem, nenosí pomůcky a tak dále, největší hříchy, které se mohly vůbec najít. A tomu druhému napsala, činí to též. To je krásné, činí to též. Ano. Zapadla myšlenka na blízkost. Trochu v nás vybledla, trochu jí zasněžilo. Trochu tě vyděsí výhody za nízkost. A to, že průsvitně bílí jsme, neboť se potměžilo. Pomátni se, pomátni, rozum se ti zakalí, hloubavý človíčku, myšlenky ti hlídali pěkných pár let. Tak zkus nemyslet a sleduj televizi, ať víš, co vše se ti může stát. A pokud obraz zmizí, pak se tmy můžeš bát. Blízkost hledáme, ale jen na oko. Trochu tě poleká, jak už je hluboko. Průvodě rozvátí od sebe. Chudí a průsvitní přečkáme přes zimu. Strach ti byl vroubován, vidět je do tebe. Tak zkus se přiblížit k někomu jinému. Pomátni se, pomátni, rozum se ti zakalí, hloubavý človíčku, myšlenky ti hlídali pěkných pár let. Tak zkus nemyslet a sleduj televizi, ať víš, co vše se ti může stát. A pokud obraz zmizí, pak se tmy můžeš bát. Blízkost hledáme, ale jen na oko. Velmi tě poleká, jak už jsme hluboko. No vidíte, to mohl být výborný pedagog, jako kdyby zůstal pedagogem, pan Janoušek, ale svérázný pedagog, velice svérázný. A já si myslím, že svérázný pedagog je něco, na co ještě po letech rádi vzpomínáme. Aspoň já, jo. Já taky, pane Holničku, a přidám se. Ano. Měl jsem takového kantora na matematiku, ano, a zároveň stejně zasvěceného do hudby. To je blízko, matematika a hudba, to je blízko. On byl dokonce primáriem kvarteta. Ano.
No a tak miloval hudbu, že naše třída založila jaksi celou strategii jednání s ním na této skutečnosti. Kolega, který se mnou seděl, uvolnil místo před matematikou, aby si tam mohl sednout on. No a já jsem důkladně sledoval programy v rozhlase a sledoval jsem všechny vážné koncerty a byl jsem připraven debatovat o nich. No a když pan profesor vstoupil do třídy a řekl, budeme probírat teď tento nový příklad, hned se přihlásil nejlepší matematik z naší třídy Zdeněk, že se do toho pustí, on ho počítal u tabule, pan profesor okamžitě spěl ke mně do lavice a sedl si vedle mě a už začal. Slyšel jste toho Brámse ve čtvrtek večer? Já jsem samozřejmě řekl, že ano. A my jsme se dali do Brámse, celou hodinu jsme příjemně strávili, třída také. Každý byl rád, že se neskoušelo. No a na konci hodiny mi za to samozřejmě kamarádi děkovali a některý dokonce dal i svačinu. Svačinu? Vám to je námět románu Saganovi Émévu Brahms, milujete Brahmse, takže to je tento... No ale když už mluvíme o svačině, dovolte, pane Honičko, abych vám nabídl teď malé překvapení, a to také svačinu a dokonce přímo z Chocka. Chocka! Chocký koláč. Je, ano. Prosím, podívejme se na něj a prosím vás, hned si vezměte, nabídněte si. Já koukám, to je z Mrákova. Z Mrákova přímo, ano. To je velice svérázný koláč. A propo své rázní kantoři. Mm-hmm. My měli češtináře na střední škole. Jmenoval se Ryšlavý. To byla bytost, kterou kdybychom nepoznali, tak jsme si ji museli vymyslet. Aha. On měl krásný průpovídky. Chodil po třídě a říkal, studuj každý z hodiny na hodinu. Budeš maturovat. Studuj každý s chutí usilovnou. A on byl bývalý katecheta, ale protože nesměl vykonávat povolání, tak učil češtinu. Tohle češtináře, který byl tak strašně svědomitý, že nám dával diktáty denodenně, jsem potkala po 20 letech. Už jako úspěšná, nejstarší mladá začínající autorka, když mi po 10 letech čekání vyšla knížka. Potkala jsem ho na národní třídě, vrhla jsem se k němu, šťastná, že vidím češtináře, a teď jsem čekala pochvalu, že jako mě poklepe na rameno. On říkal, Berková, Jsem říkal, pamatujete se na mě, pane profesore? Říkal, Berková, méně jíst. Méně jíst, Berková. Méně jíst. Jak vidím, tak na léta školská se vzpomíná rádo, jako žáci. A co na léta pedagogického působení jako kantoři, no? Nemyslím, že řeknu zrovna teď legraci, co mě napadlo. Já jsem prostě učil tyhle maminky, unavené životem, které už byly tak zdeptané, že už si nedovolili si myslet na nic jiného, než na manžela, na dítě, jestli dostanu chleba. A tyhle ty lidi jsem jeden čas učil dějiny filozofie. To oni skutečně měli tenhle předmět v osnovách pod krycím označením občanská nauka. A spočívalo to v ty dějiny filozofie v tom, že vždycky se vzal nějaký filozofický směr. Velice stručně se definoval. A potom se velice obsáhle popřel. S výjimkou marxismu teda. Já bych to nazval proti všem tenhle ten předmět. A účelem bylo, jako aby ty studentky, aby ty maminky věděly, že tedy ty filozofové se všichni před námi pletli, jenom teďka my, že už se ničem nepleteme a všechno víme. Tak tyhle lidi, já jsem měl učit jeden čas Kantův agnosticismus. No a zhruba, když to zvulgarizuju, tak tam šlo o to, že tedy ten Kant říká, že svět kolem nás nelze poznat bezpečně, protože se o něm můžeme přesvědčit jedině svými smysly. Ale že zase nevíme, jestli nás ty smysly neklamou, protože už přes ně není žádná kontrola. No, co když nám třeba podávají špatné informace ty smysly. No a tuhle tu docela zajímavou věc, teď jsem měl tedy shodit, že je to všechno nesmysl samozřejmě, protože skutečnost je skutečně skutečná a Kant tomu nerozuměl. A že prostě je to tak, jak vidíme, protože se o tom můžeme přesvědčit svými smysly. Jo, tohle se jim prostě skutečně takhle nějak to tam bylo směrováno. A mně to bylo hloupý, najednou mě bylo líto těch maminek, že si mají učit o filozofii, jenom aby se teda dozvěděli, že by trochu, že jo, prostě byla to škoda. Tak jsem začal spochybňovat tuhle tu věc. Ono, to je prostě podstata filozofie, je to spochybňování. A teď mě tam sledovala taková starší maminka s nákupní taškou a velice se jí to líbilo a kývala. Zbytek každé věty po mně dopověděla potichu.
mě to povzbudilo. Jsem říkal, vidíte, tak tady jsem si myslel, tak tady ta maminka má, jenom má to dítě a toho manžela a ten nákup a teď má toho Kanta navíc. Jo. Prostě mě to nesmírně povzbudilo, tak jsem spochybňoval pořád dál a dá. Zazvonil byl konec hodiny, já se podíval vítězně na tuhle tu paní a ta mi zašeptala, to mají tak lidi starosti, víte, pane profesor. Teplý večer, lidé v oknech vyložení, sídlištěm zní znělka televizních novin. Ze zbytků rour skáčou kluci uječení. Vedle na balkóně na hlavě stojí jogín. Kluci, já jsem jako slavnej lovec, křičí náčelník a rezatý plech kropí. Hele, on je praštěnej ten borec, si myslí, že ho budem poslouchat, když má kopí. Už máme luk a šíp, už máme nůž, heč, kteří jsou kteří. Stmívá se, jak se hned zmenšil svět. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí, že nevaže, neva. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí. Hele, to se musíš vyjádřit, s kým vlastně seš. Jestli s nováčkem, anebo se škardou. A jestli s žádným dostaneš po hubě, jak chceš. Pic ho na smeťáku, počítej s pěknou petardou. Už máme důvod, už máme cíl, heč, kteří jsou kteří. Stmívá se, jak se hned zmenšil svět. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí, že nevaže, neva. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí. Těžký mrak tu visel na to krajem pole, ale vždyť se jim přece nic moc nemůže stát. Já jsem ještě slavnější lovec, vole. A kdo není se mnou, ten musí s náma bojovat. Ví, jako lovíte mým lovišti, nesmí se kamenem, klackem ani pěstmi. Zajace upálíme tady v ohništi a jedem, au, do hlavy se mlátit nesmí. Už letí kámen, už teče krev, au, kteří jsou kteří. Stmívá se, jak se hned zmenšil svět. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí, že nevaže, neva. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí. Martine, slyšíš? Martine, pust to dítě! Proč, mami? Teď mi ho chceme přece jenom upíct. Tak, Martine, kruci, pustíš ho, ale okamžitě. Horák, ty seš mrtvej, nemůžeš přece utíct. Martine, taky hned nech tý války, jak koně se v tom blátě válej po sobě, co z vás bude lumpy, až budete velký. Mazej fofrem domů, počkej, jak slízneš po hubě. Mazej fofrem domů, počkej, jak slízneš po hubě. Už máme plyn a tank, už máme atom, heč, kteří jsme kteří. Stmívá se, jak se hned zmenšil svět. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí, že nevaže, neva. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Řekni, že ti to nevadí. Řekni, že ti to nevaže, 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 neva. Ale máme tady ještě jednu povinnost, ne? Já nejsem připravená na dnešní hodinu. Ne? Tak pardon. Já se rovněž neučil. Taky neučil, to je zajímavé. To je zajímavé. No já jenom mám překvapení, ano. Ještě jedno, a to perličku. Perličku? Moment, no. Po Kohoutovi perlička? To je drůbež, je moc? Ne? Je trochu moc, ale tady ta perlička je něco zcela jiného. No? To je pan Václav Richter, který je u nás největším sběratelem perliček výroků žáků nepodařených. No, anebo řekněme podařených. Žáků. No, já jsem je nazval podařená tvrzení nepodařených žáků. Ano. Aby se to podařené i nepodařené setkalo. Aby se dostalo dohromady. Co bych k té své sbírce řekl? Ano. Mám zřejmě největší sbírku žákovských perliček v naší republice. Mám jich více než 15 000 výroků žáků a jejich učitelů. Žáků škol základních, středních,
učňovských a samozřejmě výroku profesorů, výroku učitelů. Ano. A mám je rozkatalogizováno, protože kantoři katalogizují, ve více než 150 tematických pásmech. To je nádherný, to je veliká sbírka. Je to velká sbírka, je to okolo 820 stránek. Nezbírám tyto perličky sám. Ano. Pro mě je pomáhají sbírat učitelé ze širokého okolí a podařilo se mi také získat více než 60 sbírek žákovských perliček z 5 krajů republiky. Je toho opravdu hodně. Hrdina zemřel přirozenou smrtí s nožem v zádech. Shakespeare napsal Veselé paničky windsurfingské. Folklor je, když se někdo do něčeho oblékne a jde v tom ven. Nejznámější písní o Čechách byla v minulosti Češky krásné, Češky mé. Sirena z Beržeraku měla dlouhý nos. Otela může hrát jenom silný herec, který umí dobře škrtit. Prince Bajoju měli všichni rádi, protože jim do ničeho nemluvil. Píseň Chovíte mě, mamatičko, má ten význam, že se dítě chce mazlit. Do divadla chodí rodiče ve smutečných šatech. Gorký líčí v dramaturadně příběh utopence. Vážení přátelé, milí žáci, hodina literatury a výchovy skončila, jak jsem čekal, výborně. A čím myslíte vy, že bychom měli končit? Zpěvem! Ano, ano, zpěvem, šup. Dítě školou povinné, dovede to, co mine. My jsme sice světa znají, my jsme lidé s rozhledem, ale hrát si jako malí to bohužel nesvedem. Dítě věří tomu, že z domu do ulice vede třeba chodba tajná. O takové věci domovní důvěrnice nemá ani šajná. Dítě školou povinné, dovede to, co mine. Dejme tomu v elektrice, průhoří se rozplyne. Dítě bloumá po Africe, loví lice a mine.